No. Ano, ano, ano. Tak to vám k tomu blahopřeju, chlapci, a dostanete ještě nejednu příležitost to projevit, no, svoji vzájemnou náklonnost. Vidíte, pak pozor ano, na svatbu. Ano, ano. Pane Bože. Dobře, dobře. To bude na šláger svatby jedna. No jasně. Dobře. Karle Švejnohu, ty jsi takový můj kamarád, který se věnuje sportu celoživotně, že jo, taky se věnuješ svojí ženě. Trošku toho nádobí, nebo tak jako uvaříš, vyžehlíš, že jo, to je o tobě známý a myslím, že ty svaly máš i z toho, ne, jako hodně, nebo taky posiluješ. Většinou z toho, žehlení. Jenom tak potom připosiluju, no. Prosím tě, co ti tak v životě ten sport vlastně dává? No tak hlavně po psychické stránce, že jo, a upevňuje to, člověk se stává zodpovědnějším. Jo. No a já vlastně jsem v začátku jsem z mládí začal trénovat, že jo, pak přišli určitý ty léta, my jsme žili takovým svým životem, že jo, trošku tohle. No a pak jsem se zase vrátil k tomu sportu, což mě z toho dostalo všeho, si jenom nebudu tady to rozšiřovat, no jako jsme tohle, to pročili všichni. Tohle to znamená tak jako po kalíšku nebo jedno štamprlítko, tohle někdy druhý den za dva dny domů, no ale tohle všechno potom přestalo, že jo, a začali jsme vlastně po té 40 znova, no a tak pak jsem tady s přítelem, že jo, s kterým jsem jako trénoval, byl jako vlastně můj, já byl jeho trenér vlastně, jako takový částečný. No. Ale to je mistr světa, vy to nevíte, to je mistr světa, pojďme zatleskat. A řekni nám teďka, jak takový mistr světa omeleta, jak se to přihodí člověku. No, tak začnete dělat něco, co vás baví, děláte to dlouho, a cokoliv vlastně ve svém životě děláte dlouho, tak postupem času jste lepší a lepší, až se jako někdy stane to, že jste prostě nejlepší. Takže v podstatě je to hlavně jenom o té disciplíně, musíte tam mít malinko talent, ale ten talent není všechno, určitě znáte plno talentovaných lidí, ale který možná ten talent trošku hřešili, ale zbytek je o té disciplíně. U toho sportu je to prostě o tom pravidelnosti toho tréninku, nějaký disciplíně, co se týče té stravy, ale co je nejdůležitější, tak je disciplína, co se týče relaxace a odpočinku, tak tady Karel říká, vždycky je, že trénovat umí každý blbec, ale odpočívat umí jenom ty šampioni. Že to je jedno z nejdůležitějších. Takže ty si mistr světa vyválení se na gauči. Je to nevýhodnou součástí. Já mám olympijskou medaili. Počkej, mistr světa v čem? Mistr světa v benchpressu, což je tlak na lavici. Tlak na lavici, a plus ještě teda v silovém trojboji, což je jakoby společný tři disciplíny, kdy to je dřep, ten benchpress, co jsem zmiňoval, a mrtvý tah. No, tak já moc v obraze nejsem, třeba takový mrtvý tah, to jako zažil jsem různé tahy a je pravda, že třetí den je člověk mrtvý, jo. Jsem zažil zase různé tlaky, jo. Já třeba zažil tah do mrtva, jako jo, to jsem taky zažil. Mistr světa v tahu do mrtva, no. Karel se směje, jako by taky mohl se umístit. Jo, ale pojďme teďka na nějakou písničku, já tady rozjedu takovou soutěž, budeme soutěžit o naše CD DVD s Márou, Mára už to tady podepsala, já to podepíšu, k tomu dostanete takový dárek, který přines Dan, takže komu by to bylo i dámy malé, tak je to supernoční košile třeba, a tady je k tomu tričku, k CDčku, DVDčku dostanete tablety, tady píšou antistres, multivitamin, já bych toho potřeboval kýbl, kdyby to jako bylo možný antistres. Ty taky ne, Rajo, určitě no. Jo, do žlabu, že bychom si to takhle prostě jako antistres, multivitamin. A jak ta soutěž bude probíhat? Vy si můžete objednávat CD, DVD, zamilované duety a jeden z vás potom vyhraje to CDčko, DVDčko podepsané s tímhletím tričkem a s těma tabletama. Prosím tě v krátkosti, mozek, ty jsi specialista na mozek, jak my máme zregenerovat mozek, aby nám prostě časem třeba nebouch? My dva už těžko, no. My už, ale pro ty, který ještě v tom mozku tak, něco mají. Tam je v podstatě takový jakoby jedno pravidlo, který si dneska jako ne každý uvědomuje, že ten mozek není možný přetěžovat non-stop. Každý ví asi, že nemůže být v posilovně 16 hodin denně, protože to tělo by to nezvládlo, spotřebuje určitý živiny, že jo, a tak. Ale u toho mozku na to poměrně dost kašleme, že jo, neustále s někým komunikujeme, chatujeme, píšeme si zprávy.
řídíme auto, neustále na něco myslíme, ať už vědomě nebo podvědomě, a ten mozek furt pracuje. A on ve finále pracuje třeba 16 hodin denně a on je stavěný na 2 až 3 hodiny intenzivní práce. No takže samozřejmě, pokud pracuje díl, tak on na něco jede, jede na některé základní živiny. A pokud nejsou, prostě pokud je ten mozek v uvozovkách sežere, tak on nám potom nevyrábí nějaký další prostě aktivity, jako je dobrá nálada, dobrý spánek, koncentraci, jsme podráženější, imunita jde dolů, což souvisí třeba s rakovinou, že, která vlastně vzniká z toho stresu. To znamená, na ten mozek se musí dávat pozor. A když už ho musím používat, tak aspoň vždycky použít i ten selský rozum a říkat si, když už něco ten mozek spotřebuje, tak to doplním nazpátek, nic víc, nic míň. Tomu selským rozumem, nevím, jestli to platí pro úplně blbý, jako jsem já, teda, jako jestli ty nemůžou vyčerpávat mozek až prostě do dna. Samozřejmě je výhoda občas jako nebejt moc aktivní, co se týče mozku, že? Protože tím ten mozek šetříme, takže ono úplně jako být hyperaktivní a zajímat se o kde co, tak musíme počítat s tím, že ten mozek je prostě aktivnější a samozřejmě budou ty deficity větší, takže ono jako jen tak si tupě projít životem má určitý výhody. Má určitý výhody, takže prostě i když se občas cítíme mentálně na úrovni třeba mikrovlnné trouby, tak to vůbec nevadí, protože vlastně ten mozek se regeneruje. Pojďme na písničku tady z toho CDčka, DVDčka, o který dneska soutěžíme a co nás za zamilovaných duetech máme. Pojďme si dát třeba písničku, no jo, byla ve Zlatým šlágru, o tom ještě bude řeč, Lásko, hřejmě dál. Co kdy jsem měla, lásko, si mi rozchodem vzal. To tvoje srdce laskavý, tu něhu vlídnost, jak mám žít dál. Já bez tebe už, lásko moje, neumím dál písničky psát. Tak zkusme to dát dohromady ve dnech zlých, já chci tě zasařat. Má lásko, starostem se budeme smát. Já budu věčně bez nálady, dokud tě zas nebudu hřát. Já bez tebe už srdce moje život sama nerozdejchám. Jak planá růže zlomená, my neumíme žít každý sám. Má lásko, lásko, žej mě. Přestává i točit, prostě fungovat, fakt celý můj svět. Tak dejme to zas dohromady, lásko moje, tady teď hned. Má lásko, má lásko, lásko, žej mě dál. Žej mě, hlídej, žej. Hey!
Tak to byla písnička Lásko hřejme dál, která skončila vlastně čtvrtá nebo tak nějak v soutěži Zlatém šlágru. A já to říkám proto, že my tady máme taky vlastně mistra světa v oboru výher soutěží Zlatý šlágr, a to je Radek Žalud, který tu soutěž vyhrál. Jako to si prostě přiznejme, že tady prostě sedí poražení, že Marek? No, že Zmožek? No, jasně Zmožek, no. A je tady prostě náš Radek Žalud, který celou soutěž vyhrál. Radku, určitě dojde na tu písničku, ale řekni mi, jak říkají naši milovaní bratři Slováci, byli po těle Zimomry Auky, když došlo k tomu vyhlášení? No, já jsem... Teď nevím, jestli mám říct takový to obligátní, že jsem to nečekal, ale faktem je, že já jsem mě opravdu... Jsi to čekal. Tak jak jsem jako vždycky celkem pohotovej, vím co říct a to, tak tohle byl fakt moment, kdy mi poprvé v životě na pódiu došly slova. A stál jsem tam jak idiot. Vlastně nevěděl, co říkal jsem si, Krista pána, pak jsem se modlil, aby mi nikdo nedal mikrofon a nechtěl po mně nějaký vyjádření, protože prostě fakt jsem nebyl schopný absolutně cokoliv říct, protože prostě samozřejmě to byla pro mě velká čest. A prostě tím, jak jsem opravdu nikdy v životě se vlastně, nebo jako umístil sice čas od času někde na nějakých prvních místech, ale v nějakých takových těch soutěžích, jako byly ty Superstar a takovýhle ty prostě věci, tak vždycky mě spíš jako vyhazovali odsaď. Tak najednou takovýhle úspěch, prostě řeknu ti, že jsem měl teda na krajíčku fest, což jako pro takovýhle chlapa, prostě jen tak jsem to ustál. A rozdejchal. No. Ale rozdejchal si to báječně. Já teda první jsem byl na rozdíl tady od mistra světa a mistra světa ve Zlatém šlágru, tak já jsem byl první jenom ve skákání v pytli jednou. Ano. A to jsem měl diplom jako. A pak jsem měl jednou takovou masku jelena. A to jsem vyhrál v karnevalu jako nejlepší maska. A teďka teda jsem vyhrál s Márou ve Zlatém šlágru. Teda ne ve Zlatém šlágru, v Československé desíce. A měl jsi tam taky ty parohy? ty masky. Pojďme se zeptat Karla. Co jsi na mě vymyslel? Pojďme se zeptat Karla. Ty když máš takovýho báječného kamaráda, mistra světa, ty jsi pozbíral taky nějakou medaili? No taky něco, ale už je to dost let. A máš ty medaile? No, já je nemám u sebe. Jsi je ztratil? Ne, já je nechal v autě. Jo, tak to nevadí. Zase, no, tak... Omlouvám, ale zase já proti němu jsem... Tak kdybyste chtěli ty medaile vidět, tak prostě jako si skočte někdy ke Karlovi do auta. Na vyšší radě. Prosím tě, tak medaile si pozbíral. Ty samozřejmě, Dané, ještě mi řekni jednu věc. Když ten mozek teda říkáš, že je logické, že nás nenapadne 16 hodin cvičit prostě svaly, to člověk nevydrží, ale k tomu mozku jsme bezohlední, jakoby. Čím ten mozek se vlastně dopuje? No tak jsou tam speciální aminokyseliny a vitamíny, jo. No tam záleží taky na krevní skupině, protože ne každá krevní skupina je jakoby psychicky stejně odolná. No, ale když to řeknu obecně, tak tam je potřeba doplňovat aminokyselinu L-tryptofán, L-lysin, vitamíny řady B, zinek. Ale co tam je nejdůležitější, tak prostě ten mozek nechat odpočívat. Jo? Ve fitku taky nemůžete cvičit jakoby v kuse, že? Takže zase naučit se po dvou hodinách třeba dát si 15 minut pauzy, nic nedělání. Ne, že mám pauzu a vezmu si telefon a budu hned někomu volat nebo si psát, že? Ale vyloženě bez telefonu, i kdybych se měl projít kolem bloku prostě, nebo cokoliv, plus aspoň jeden den v týdnu, třeba sobotu, prostě si vyjít do přírody bez telefonu. Já vím, že každý říká, ale já ho musím mít zapnuté, je to nesmysl, nemusí prostě, že jo. Tak prostě jeden den to vydržet, prostě ta regenerace a nic nedělání, kterou často bereme jako negativně, jako nějakou lenost, je strašně nutný prostě. Stejně jako se umíte nahecovat k tomu, abyste vytvořil nějaký produkt, písničku, tak naprosto stejně se nahecovat na to, že nebudete nic dělat, protože ono to nebude příjemný. Ty lidi nejsou zvyklí na to nic nedělat. Nebo na něco nemyslet. No jasně. Je to prostě o tom, aby se naučili tu hlavu vypínat, jenom pozorovat,
to, kolem čeho jdete. A není to žádná sranda. Budete možná překvapený, jak těžký to je a jak moc jako i naštvaný budete během té doby. Mm-hmm. To vyloženě nepříjemný. Nejste zvyklí už na to nedělat nic. Ale když lidi v tom rezervoáru toho mozku vlastně nemají to, co ten mozek potřebuje, tak to schání jakoby někde zvenku nějakýma bedličkama, náhrážkama, a to je třeba chlást, že jo, prostě prášky. On ten mozek po vás chce ve vašem životě pouze jedno. Když to řeknu hloupě, tak chce, abyste celý život profetovali. To znamená, prožili v euforii, aby vám prostě bylo hezky. A tu mozku už je jedno, jestli to bude pro vás mít nějaký následný negativní dopad nebo nebude. Takže pokud nemáte ten vnitřní klid a přirozenou tu euforii z toho přirozeného hormonu serotonin, no tak budete sahat samozřejmě po alkoholu, po drogách, nebo i třeba v workoholismu si závislost, jo, protože to je adrenalinová závislost. Když bychom se od toho dovedli odpoutat, tady soutěžíme dneska o tohle CD, DVD, zamilované duety. Já bych vybral teďka písničku třeba Dvě slůvka, tu mám moc rád. Že prý máš ještě moje lásko, že prý máš ještě v očích žár, že prý máš ještě moje lásko, malý prstýnek, co jsem ti dal. Že prý znáš ještě moje lásko, naše písničky, co jsem ti hrál. Že prý znáš ještě moje lásko, naše místečka, kam jsem tě bral. Na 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 na. Že prý znáš ještě moje lásko, naše písničky, co jsem tě hrál. Že prý máš ještě moje lásko, že prý máš ještě v očích žál. Že prý máš ještě moje lásko, malý prstýnek, co jsem ti dal. Že prý znáš ještě moje lásko, naše písničky, co jsem ti hrál. Že prý znáš ještě moje lásko, naše místečka, kam jsem tě bral. Na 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 na. Že prý znáš ještě moje lásko, naše písničky, co jsem tě hrál. Jestli máš ještě moje lásko, jestli máš v srdci ohýnek, jestli máš ještě moje lásko, jestli máš ten můj prstýnek, jestli máš ještě moje lásko, jestli máš ještě pro mě chvíli, přijď a řeknem si moje lásko, naše dvě slůvka milá. Na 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 na. Že prý znáš ještě moje lásko, naše písničky, co jsem ti hrál. Na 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 na. Řeknem si moje lásko, naše dvě slůvka, milá, milí.
Přátelé, já tady mám pár poznámek k 17. říjnu, 17. 10., to znamená k velkému koncertu, který začíná ve 14 hodin ve Zlíně ve sportovní hale v Euronixu. Zatím je vás nějakých 2000 a to samozřejmě my jsme si mysleli, že nás bude víc a doufám, že teda ještě na to máme ten čas, že by nás víc mělo být. Prosím pěkně, ještě jsou všechny druhy vstupenek a z té haly tak všude budete vidět dokonale. To znamená, vy máte starost, abyste viděli, aby ještě byli vepředu a tak dále. To je jedna moje zpráva. A potom pro vás zlínské, tak jedna zpráva úplně jasná, protože hned po tom, co začne hokej, tak vy si můžete v předprodeji, to znamená 16. října, tak už si můžete přijít pro vstupenky. To znamená v 17.30 už pro vás bude otevřena pokladna, kde si budete moci vybírat vstupenky na druhý den. No a pro vás, kteří přijedete až ten den, to znamená přesně do Zlína přijedete od někud, třeba ze Slovenska, byl bych moc rád, aby jsme tam měli slovenské zastoupení ve velkém, protože proto jsme vybírali tuto lokalitu, abyste to neměli tak daleko. Tak pro vás budou ty pokladny otevřeny už v 8 hodin ráno 17. Tak je to všechno děláno proto, abychom mohli ve 14 hodin začít a abychom někde neměli nějaký průšvih, že se tam čeká dlouho na lístky. Takže v 17.30 den předtím, to znamená přesně 16.10., tak bude otevřená pokladna a budou tam naše děvčata a už se s vámi budou bavit a budete si moct vybrat. No a nebo potom ten druhý den od 8 hodin ráno, tak budou otevřené pokladny. Přijďte, Srdce pro šlágr 2 není každý den, je to prostě něco, co je událost. Tak pojďte překonat tu první událost a já vás o to prosím, tak pojďte a slibuju, že uvidíte dobře, protože mě to takhle bylo slíbeno, že ta hala je natolik konstrukčně udělána, takže je vidět odevšať. Tak se nebojte a přijďte. Přátelé, dokud vy nezačnete přepínat šlágr a legendy se vrací, my budeme mít práci. GS Condro Diamant. Jedinečná síla s revolučním Diamant Fortescínem, poprvé i pro kloubní pouzdra, vazy a šlachy. Vyzkoušejte i vy Diamant mezi kloubními přípravky. GS Condro Diamant 120 tablet, nyní k dostání v lékárnách Dr. Max za akční cenu 639 korun. Oslavte s GS 15 let a užijte si karneval výher v hodnotě 600 000 korun. Stačí nakoupit GS přípravky za 150 korun. Dárek vyhrává každý. Využijte akční nabídku z lékáren Dr. Max. Nalgezin S, lék proti bolesti hlavy, zad i zubů, nyní 30 tablet za akčních 109 korun. Spektrum Gummies, chutné vitamíny a minerály v oblíbené želatinové formě, dvě varianty, nyní za akční cenu 219 korun. GS Condro Diamant, revoluce pro vaše klouby, s podzimní karnevalovou soutěží o 600 tisíc, nyní za 639 korun. Lékárny Dr. Max, nízké ceny pro vaše zdraví. Nikoho nezajímá, co si málem udělal včera v noci. Není důležité, na kolika místech jsi skoro byl. Protože teď píšeš příběh svého života. A až bude po všem, musíš se sám sebe ptát. Bude ho chtít někdo číst? Využijte skvělou nabídku a pořiďte si parádně vybavený Jeep Renegade, Jeep Cherokee nebo Jeep Grand Cherokee. Začíná to už ve školní lavici. Uhlík, vodík, kyslík. Zprvu ti všechny tyhle pojmy, atomy a molekuly, můžou přijít složité. Ale pak všechno do sebe zapadne jako pucle a ty najednou uvidíš svět jinýma očima. Pochopíš, že to jsou stavební kameny všech látek, včetně nás samotných. A že další studium přírodních věd nám otvírá neskutečné nové možnosti. Jaké? Například schopnost držet zlé mikroby na uzdě... Pardon. Jsme tu proto, abychom pomohli zajistit kvalitní vzdělání všem bez rozdílu. Evropská unie podporuje rozvoj badatelsky orientované výuky v České republice. Pozor! Magická hra Blesku o 3 miliony na ruku začíná. Astro miliony Blesku. První hrací karta už tento pátek v Blesk magazínu. V každém kole hrajeme o milion na ruku. Hledej magické symboly a hvězdy ti budou nakloněny. Kupuj denně Blesk a vyhrávej. Blesk, síla na vaší straně. No a máme po písničce dvě slůvka, jsme v pořadu Šlágry mého života.
tak si řekl bych upřímně, tady povídáme tak, jak věci vidíme, tak, jak věci cítíme, a ne v každé televizi se to smí a může. Já bych se zeptal Franty Marka, co ty si ty kluku dělal celou dobu, kromě toho, že jsi měl zápal plic, no, a že jsi pil tu svoji milovanou kolu? To jsem nepil. Nepil? Ne. Proto ty jsi zhubl. Mm-hmm. Že jsi zhubl? A začal jsem cvičit. Aha, aha. To zní, vidíš, to zní úplně cvičit. Blbě, jako jo, já jsem jo. Fakt začal cvičit, no. Proč to zní blbě? Jo. No, u mě to zní blbě, protože já třeba například, já jsem byl jednou v životě, jsem byl ve fitcentru, mě volá kamarád a říkáme, tak co, kde jsi? Říkám, ve fitku. To kupuješ? Takže on, jo, jako nic jiného nenapadlo jako v ten moment. No a jak ve fitku? Je to tam pěkný, ne? Činky? Hezký, no, krásný, no. Ne. Ale tak jako já jsem začal jsem doma, teď uvažuji o tom, že budu chodit někam do fitka, ale prostě musím se sebou něco udělat, já už se na sebe nemůžu podívat ani, to je strašidelný úplně. A jako některým, jako že nám se to třeba líbí, víš? Některým, ale mý ne zrovna, no. Takže prostě vada bude v manželce asi, ne? No ale tak jako jako jasný, že když jako, to je známý, že když to manželství neklape, chyba je na obou dvou stranách. No. Jak na straně manželky, tak na straně tchýně, že jo, ale... Výborně, to si myslím, že jako naše divačky zamýšlení, ale no. Já třeba mám tchýně super, že jo, já mám super manželku a ty si to doma žehli, jak chceš. Ne, já už to mám, ale já už to mám pes zavařený, ale já tady díky Davidovi, bo si můžu Davidu, no. Tak já můžu říct, já mám teďka krásnou výmluvu, protože já jsem samozřejmě zapomněl na to, že dneska zrovna moje manželka má narozeniny, tak já řeknu, že jsem prostě byl donucený k tomu vypnout mozek, že prostě už jsem byl přepracovaný a že mi to tady poradil prostě fundovaný člověk, dokonce mistr světa, jo. Já se teda obávám, že mám dát pěkně přes zubu, ale to se ani to mistr světa mu nepomůže. A takže jsem prostě zapomněl, no, tak takhle to je, no. Mistr světa, bench press. Prosím tě, a ty jak takhle třeseš tou nohou, to je setrvalý stav, já to mám totiž taky celý život. Víš co, totiž, já mám zase opět hit dne, jo, dneska. Mm. A zase bohužel je to z mozek, jako. A co? A takže odjde dál, takže odjde dál. A furt si to jako do toho tak jako popivuju, jako do toho si klepu. Tady říkal, že člověk má vypnout mozek. Je vypnutí mozku, když mi tam furt běhá celoživotně rytmus a muzika? To už je asi diagnoza, ne? Totiž já mám to samý. Já tomu říkám hit dne vždycky, protože jo, to je jedna písnička, jako třeba teďka tahle stá, to mě prostě, já se toho nezbavím. A to je pěkná píseň. No, to já neříkám, že je pěkná, nebo že je ošklivá, ale prostě to je normální, ale to, i když já jakoby fakt jako jdu relaxovat, a to, že já občas umím a musím, jo, a jdu i třeba do toho lesa, a tak stejně v té hlavě si to zpívám něco, prostě furt mi tam něco mela, jako. Já mám taky tohle, no. Já to mám taky, ale to je civilizační, si myslím, takový syndrom. A je to relax nebo není v tenhle moment? No, jako, tenhle to se jako často udává, třeba když člověk jde spát a honí se mu hlavou věci, které nechce, aby se mu honily. Jo, a nemůže to zastavit. Tak je přirozený, že by si ten mozek měl řešit to, co řešit chci, a ne, že si řeší to, co chce. To znamená, jako stoprocentně v pořádku to není. No, takže je to zase jenom takový jako jedno z dalších znamení, aby si člověk na něco dával pozor. To znamená, že zřejmě to napětí duševní a ta práce toho mozku je prostě větší, než prostě příjem těch živin. No. Jako normální to není. Prostě měl by se jako umět říct, že to tam nechceš mít, myslet na něco jiného a budeš myslet na něco jiného. No, tak to jako, že normální s Marcelem nejsme, že jo? Zase to není nic novýho, to jsme se nic novýho nedozvěděli. Ale tak jako dobře, ale vzít ty opratě do rukou prostě a určit tomu mozku, na co má myslet, to vlastně je tak těžká disciplína v dnešní době, kde, jak říkáme, ty impulzy se na nás řítí už od rána, prostě člověk zapne rádio nebo něco a už ty vzteklí psi prostě tady do hlavy se mu derou. Tohle já bych bych řekl, že právě hodně je s tou disciplínou, že to hodně má společného s tou disciplínou, jako prostě tady on se dokáže říct, teď musím vypnout, teď musím relaxovat, ne, teď potřebuju prostě posilovat, teď potřebuju, jo, já nevím, že tam třeba ten bench press, tak teď musím cvičit bench press, pak musím cvičit ten tak do mrtva, nebo teda mrtvej tak, že jo. Jo, ne, je to o tomhle a tohle zase na druhou stranu, protože já těch sportovců jako kamarádů mám taky hodně a vím, že oni tohle dokazují právě tímhle s tou disciplínou. Jo, a to ty sportovci umějí asi jako nikdo jiný. Jo, a nemusí to být jakoby, tak disciplína je samozřejmě, workoholicí mají taky disciplínu, že jo, než se to samozřejmě přesáhne nějakou mez, ale
tady to se třeba používá ta disciplína jakoby pracování sama se sebou často, když má někdo nějaký mindrák, že? Někdo ti v 10 letech řekne, ty seš ale tlustej nebo hloupej, nedej bože, ti přitom kouká do očí, kde se to zanáší do toho podvědomí, tím očním kontaktem. A teďka to tam máš a stačí sebe menší impuls a furt si to budeš myslet přes to, nebo u žen se to stává anorektička, myslí si, že neustále tlustá, že jo, není to pravda, protože jí to kdysi někdo řekl. A teďka je to o té disciplíně, aby ona si třeba 6x denně sedla sama se sebou na minutu, prostě v tichu a říkala si, vypadám dobře, jsem ráda za to, jak vypadám. A ze začátku to podvědomí se tomu bude smát, protože to je pro ní nepřirozený a si říká, co já se tady namlouvám. No ale během třeba 6 týdnů, což už je jako poměrně dost náročný na disciplínu, 6x denně, 6 týdnů, to podvědomí se začne přizpůsobovat a najednou začnu mít v hlavě to, co tam chci mít. Se to přenastaví, jakoby. Přesně tak. A trvá to nějaký čas. No tak je to prostě, jestliže chci mít v hlavě některé věci, tak si musím pracovat průběžně, co to je 6 minut denně, že jo? To je pravda, to je asi dobrý trénink, který přesto se člověk často řekne, na to já vůbec nemám čas. No a potom, když si jako sám zanalyzuje, jak ten čas tráví a kolika zbytečnost má ten čas tráví, že jo, tak to prostě je takový to výmluva, no, v podstatě. No, ale pojďme teďka na tu písničku Radka z toho zlatého šlágru, kdy tak jako o něm měl, najednou z něj byl Karel Gott, který řekl, jako já jsem to nečekal. Ty jsi to krásně okomentoval, to já to musím prásknout. Když jsme byli v Písku, tak Marcel, jsme se tam nějak potkali, říká, hele, víš, že máš novou indiánskou přezdívku? A říkám, jakou? No ten, co porazil všechny, ne? No, to je pravda, no, to je pravda. Takhle tady Radkovi říkáme, ten, kdo porazil všechny, jo. A my jsme za to vděční, protože Karlovi Peterkovi se povedla hezká píseň, hlavně ti splnil takový jeden ze životních snů, nebo aspoň přání. A já si myslím, že televize Šlágr je vůbec takový píseček splněných přání, kde si přejem ty bábovičky, kde se o ně neperem, kde si je půjčujem a tak dále. Takže ještě jednou všechno nejlepší, Radek Žaluda, jeho vítězná píseň ze Zlatého šlágru. I já mám sny, které lidi mají, já mám sny, které prožívám, i já mám sny, které se mi zdají, i já mám sny, které jen já znám. Sním o tom, že vás všechny vidím, takové, jak vás mám v představách, všechny ty krásné tváře lidí, co tuším někde ve svých tmách. Vidím tu zemi barevnou, i když je tmavou carevnou. Vidím to zlaté slunce z výšin žhnout a bílé mráčky nebem plout. Vidím pomněnku u plotu, má mě tváří dobrotu. Sny, které uvnitř skrývám, já mám sny, že tě blízko mám, já mám sny, že na tebe se dívám a na ten svět se s tebou podívám. Chtěl bych jednou vidět kamarády, co poznám tak dobře jejich hlas, řeky, skály, lesy, vodopády. Chtěl bych vidět jednou všechny z vás. Vidím tu zemi barevnou, i když je tmavou carevnou. Vidím to zlaté slunce z výšin žhnout a bílé mráčky nebem plout. Vidím pomněnku u plotu, má mě tváří dobrotu. Vidí
mamou carevnou, vidím to zlaté slunce z výšin žhnout a bílé mráčky nebem plout. Vidím pomněnku u plotu, má mě tváří dobrotu. To byla krásná písnička Radka Žaluda, vítěze Zlatého šlágru. Já musím vám prozradit, že vždycky, když Radka vidím v zákulisí na těch koncertech, kde jsme, nebo byl host na mých narozeninách na Mariánce, tak ty máš kolem sebe vždycky ženy, jako, a třeba není ani jedna, jako, je jich i víc, jako, je to trošku už ta šária, jako, nebo ne. Je to přirozený stav zatím? Zatím je to přirozený stav a doufám, že to je neměnej stav. Víc se byl vždycky víc žen. Je to úžasný, protože samozřejmě, jak jsem říkal mockrát, prostě mám rád, když jsem obletovaný, a je to takový hezký, protože právě to ten relax, víš, a je to úžasný. Když se v první řadě samozřejmě pro mě jako pro muzikanta jsou ženy velkou inspirací. To vždycky byly, jsou a budou. Ano. No, samozřejmě k tomu se vstavuje spousta dalších věcí, protože prostě k tomu patří emoce, k tomu patří občas nějaká ta bolest, nějaký to zklamání, znáš to sám, že potom člověk prostě si musí sednout ke klavíru a nějak se prostě vyhrát z toho, vyspívat prostě, a tak to je, protože nebej těhle těch emocí, tak člověk prostě nemůže být zpěvák, že jo? Ano. Tak to je. To souhlasím, ale teď já se bavím o tom, jak si tu ženu vizualizuješ, jako. Ty jako v myšlenkách vidíš, jako, že to je krásná blondýna? Za prvý, takhle. Tam se nedá mluvit o vizualizaci, ale v podstatě musíš využívat těch ostatních smyslů. Jo? To znamená, že když si chci tu ženu představit, no, tak samozřejmě... Tak ji musíš ohmatat? To je věc jedna. To je spíš výhoda. To je, ne, takhle. Tam je, hele, podívej se. Tak to znamená, když si ji chci představit, tak v první řadě si vzpomenu na její vůni. Aha. Vzpomenu si na to, když mi podala ruku, jakou měla pokožku, že aha, například. A aha, tím, protože už je mi taky dneska 30, že, takže už to už v tom člověk má praxi. No, takže podle té ruky jsi schopnej poznat zhruba, jak vypadá ten zbytek. Jako, jestli to stojí za to, nestojí za to. Mm-hmm. A samozřejmě, když jako se s někým přivítáš, že, tak ho takhle chytneš. A v ten moment víš, a tlustej, hubenej, no, jo, takže v tenhle moment, a teď ti naskočí vlastně kompletní ta vizuální stránka. To je strašně složitý proces. To mě zajímá, ten se musí samozřejmě budovat léta. Já jsem, když tady Dan mluvil o tom mozku, tak já jsem kdysi studoval pečlivě Silvovu metodu, což je taková metoda, jak si trénovat právě jako mozek a kapacitu mozku a tak. No a díky tomu jsem se právě naučil spousta věcí a samozřejmě umím prostě relaxovat a tak dál. No a umím samozřejmě díky tomu taky číst prostě v lidech, protože nevěřil bys například, kolik věcí se skrývá prostě v hlasu. Spousta z nás neřeší. Prostě nějak mluví a neřeší to, že v tom hlasu se skrývá povaha člověka, charakter, aktuální nálada, a nikdo to neřeší. Jo? Takže pro mě, jako pro slepce, je to úžasný, protože tím, jak to lidi neřešej, tak pro mě jsou ale úžasně čitelní a průhledný v podstatě. Dobře, a tak to je taková obrana, že jo? To je prostě, to je vypěstovaný nějak a je to taková obrana vlastně proti tomu prostředí, že jo? Co my nemáme, tak vy máte. To je prostě prokázaný, že jo? Že máte prostě mnohem víc vyvinutější smysly a tak dále, než normálně, když člověk vidí, protože to nepotřebuje. No jasně. Snaží se to prozkoumat. Očima, ale ty máš i rozstříděný třeba ženy, která je pěkná a která ne? A zase jsme u toho hlasu. Častokrát je to o tom, že hezký holky mají i hezký hlas. Fakt? Jo. Nevím, tak... to bych neřekl zase. Moje žena má hezký hlas. Jenom, že ty seš... Pak jí potkáš a... Jenom, že ty seš taky hluchý. Ale pozor, vy to berete jako, že prostě všichni vidíte, jo? A jo, tím pádem nemáte vyvinutý smysl na odhadnutí toho tónu, ty barvy, a ty tam určitě poznáš faleš, že jo, nebo poznáš tam...
Takže protože ty víš, bohužel, jako, že ta žena je krásná. Často Marcely řešíme, když se řekne krásnej, tak dneska bohužel se to všechno smrsklo pouze na vizuální stránku. Ale člověk je krásnej i vnitřně. No, takže teď je otázka, pokud se budeme zabývat pouze tou vizuální krásou, tak to se ne vždycky dá odhadnout, i když taky se to dá, protože zase prostě... Je ten hmat, jo? Ale zkrátka, pokud se budeme bavit i o ty vnitřní kráse, tak tam opravdu už se to hodně dá poznat i právě v tom hlase. Vnitřní krása, no to je naše šance, že v nás někdo odhalí, hoši, aspoň tu vnitřní krásu. V nás už těžko, ale máme co skrývat. Pojďme na písničku nějakou tvoji ze Zlatého šlágru. No tak to je jedna jediná Mám tě rád. Ano, takže Mám tě rád, pojďme na to. Se to dělá, aby ti ženská rozuměla, my se sotva s mužem na růži. A když se pořád ještě mračí, myslíme, že už jí to stačí, že nikdo z nás jí nic nedluží. Ne tak snadno se to daří, že dámy ten ráz teď září, že jsme bardi Alvy Salonu. Přesto prozradíme světu jednu překouzelnou větu, jistě žiješ trumfy v talonu. Jen při tobě budu lásko stát. Mám tě rád, já mám tě rád. Na tisí pěti má krásko, jen při tobě budu lásko stát. Ne tak snadno se to žije, být milé samá poezie, něžný milý ještě laskavý. Chovat se takhle ke své ženě, pořád dokola a denně, to chlapa strašně unaví. Ne tak snadno se to vede, že ti žena u nohou přede, že ti tvoje řeči uvěří. Přesto známe ta tři slova, říkáme je zas a znova, když ji vidíš, tak hned u dveří. Jí musí říct, mám tě rád. Franta Marek, jeho písnička z Zlatého šlágru. Já myslím, Franto, že se teďka klube nějaký takový soubor, jako a že zase vpluješ do toho rybníku. Asi jo, asi jo. Ale... Měl
bys, jako ty jsi nějaký teďka chabrus. Jsem, ale to nemám hlavně čas vůbec, tak já jsem v podstatě, tak já když jsem rozpustil PM Band, protože ten jsem rozpustil já, že jo, tady jsem ho rozpustil, tak jsem sice udělal nějaký ten pokus o ten Jam Bond a tohle to, nějak to nevyšlo, ale nebylo to ani o tom, bylo to spíš tohle, ten Jam Bond, to bylo fakt o tom, že nás bylo hodně a není na to čas, není na to čas a tak teď se něco rýsuje, že by mohlo být něco menšího, ale já to prostě nechávám osudu, já to nechci tlačit přes koleno, nechci tam být první a hned a udělat to za každou cenu. To zase jako sám tu dobře víš, že je něco jiného, když napíšeš písničku, teď ti někdo řekne tak a teď ji rychle napiš, tak i z takového profíka, jako seš ty, může vyjet totální blbost. Je to tak prostě, že jo. Jo, než když na to máš klid a můžeš si to všechno připravit v té hlavě a pak je to rychlý. Pak už je to rychlý. Pak ti najednou ti ta myšlenka přijede a píšeš a já to chci udělat stejně. Jo? To no znamená... ale to jsem chtěl slyšet, že to je teda ve stádiu příprav. Je to ve stádiu příprav. A ty tak z toho stejně budou vždycky akorát blbosti. No to já nemůžu dodat, to zase bacha, jo. Tohle já jsem na to jako prostě, já jsem v životě jsem neměl tyhle ty ambice ani na skladatel, ani textař, já jsem nikdy jako to. Jo. Se podceňuje. Ne, to není podceňování, to je fakt. Jo. Jo. Ale já si prášek. Ne. Prášek a budu konkurovat s Moškovi. No počkej, ale ne, jako ono samozřejmě může z tebe vypadnout blbost, ale důležitý je, že prostě mít ty vize. Že jo? A jo, vizi máš takovou, že budeš zase hrát, zpívat určitě, a tak dále. Určitě. No tak ale pohni, chlape, protože jako tohle ti budeme žrát ještě tak měsíc. Jako, jo. Ale není to tak dlouho, co jsem měl docela dlouhý rozhovor s Karlem Peterkou právě o tomhle tom, kde teda on už jako na mě trošku, jako, jak on říká, vždycky vrčí, tak on už jako na mě fakt zavrčel a říkal, hele, už jako dej něco dohromady, protože už je to potřeba. Tak něco už jako dohromady tak jakoby dávám, tak uvidím, doufám. Tak to je fajn, já si to také myslím a těším se na to. Mohli bychom teďka dát píseň a připomenu, že soutěžíme dneska o tohle tričko, který přinesl Dan, tady antistresové multivitamíny, který prý dělají dobře na mozek, což je problém s práškama, protože nevíš, jaký by to bylo, kdyby si ho nevzal, že jo? Když si ho vemeš. Ale dobře, a potom zamilované duety, CD, DVD, kdo si to objedná v průběhu vysílání, a nebo půl hodiny po skončení, bude zařazen do osudí a vylosujeme jednoho, který to dostane zadarmo. Je tam podepsaná už Mára, připojím já podpis. A teď bych z toho CDčka dal písničku třeba Anděli můj.
jenom pro tebe. Neplač, vždyť jdu jen domů do nebe. Dokud nás dva život nerozdělí, já obrostu tě lásko jako jmelí. Že nejsme spolu, je teď na snadě. Sejdem se tam v nebeské zahradě. Dva život nerozdělí, na věky obrostem se jako jmelí. Máme, vážení diváci, po písničce, já jsem rád, že sledujete pořád Šlágry mého života, že se takhle každý týden pravidelně setkáváme a že vůbec tady na Šlágru je ten tým, který tenhle pořád a mnoho dalších připravuje. Já jsem za to vděčný. Já bych se zeptal, Dane, co ten mozek, myslíš si, že z kolika procent je to vlastně probádaný mozek jako takový? Víme o něm něco vůbec? Tak asi zcela to probádaný není, že jo, tam jsou různý faktory, že jo, jak moc s tím mozkem pracuje nebo nepracuje. Tam jsou další faktory, jako je víra, že jo, v něco, když už pominu víru jako klasickou. Ale jestli tisíce let prostě se ví, že pokud se na něco upnete a pokud tam je i ve sportu se používá metoda vizualizace, než pustím já svýho třeba svěřence na pódium, kde má něco zvednout, tak ho držím a pětkrát si musí v hlavě představit, že tam přišel, zvednul to a vrátil se ke mně. Když se to pětkrát představí, tak ho tam pouštím. Jedna z věcí, kterou mě Karel naučil. No a v tom běžném životě to je taky tak, jestliže si budu říkat, já nikdy nepotkám tu pravou, nebo vždycky se to prostě bude to stát za nic, že jo, a další věci, no tak se to stane, že jo, takže jestliže tohle to mám v hlavě nastavený, tak se potom nemůžu divit, že jo. Takže je to o té, a dneska kor Češi, že jo, jsou prostě jeden z národů, kde je nejvyšší procento ateismu, tak to s tím samozřejmě souvisí, tak jak chceme něco dokázat, když v nic nevěříme. A to se nebavím o Bohu, to se bavím i o základních věcech, jako by když chci v něčem uspět nebo v jiný věci. Jestliže Karel to ví sám, že jo, když šel do ringu, že jo, v řecko-římské zápase, tak pokud tam půjdu s tím, že asi budu bit, no tak budu bit, že jo. Jestliže tam jdu s tím, že prostě se mi nemůže nic stát, tak neznamená, že se mi nic nestane, ale ta šance na výhru je samozřejmě úplně jinde. To je v tom filmu, v tý 5-7 dílů, nebo já miluju Rockyho, a oni mu tam říkají, ty gří oko musíš mít. A to je takový, jako to i pro zpěváky, pro všechny to platí. Prostě to ty gří oko, to je synonym toho, že prostě jdu tam a teďka prostě jako mu to nandám, jako jo. To ty gří oko je vlastně to, o čem mluvíš, že jak si to nastavíš v té hlavě, tak ono to v podstatě tam to začíná všechno. To máš taky o tom, třeba při spírání třeba dávám příklad. Máš plno kluků, který na tréninku udělají kila, všecko, přijde na závody a je dole, zhroutí se. Mozek mu to prostě neveme, no. To je právě o tomhle tom. No častokrát se to děje třeba i v různých soutěžích, i v pěveckých nebo tak, jako, že se řekne, on na to má, jako je báječný a potom vlastně, takže někdy je potřeba druhá příležitost, že jo? A myslíš ty, že když jsi byl v těch třeba konkurzech, Radku, na ty superstar a takový ty soutěže,
Potkalo tě tam někdy, že jsi neustál ten, tu vážnost té situace a ten tlak a projevilo se to třeba na tvým výkonu? Tohle mě tam nepotkalo, protože já jsem tam šel vždycky s tím, že jsem říkal, že jako nějak to dopadne. Mm-hmm. A v zásadě jsem v podstatě si řekl, tak uvidím, zkusím to. Ale protože prostě vždycky jsem k tomu přistupoval trošku s nějakou nedůvěrou, protože tam je to vždycky o tom, přiznejme si to, že prostě slepce tam nepotřebujou, že jo, tam je potřeba, aby tam jako cukrblíky někdo dělal a Bůh ví co všecko. Show na pódiu, že jo, já tam nebudu střílat ušima prostě, takže jako čili já jsem to spíš bral jako, že to zkusím a jako někdy jsem to nějak moc nehrotil, protože to nepovažuji za úplně seriózní soutěže. No ale ty jsi mi opravdu, nějak to dopadlo prostě, to, když jsi to nastavil jako, člověk že nějak se to dopadne, člověk se nesmí nechat prostě zlomit, jo, jako v momentě, kdy se necháš zlomit, tak je to všecko špatně. Já bych tady k tomu jenom rád doplnil ještě k tomu mozku, že prostě člověk musí si umět brát z těch negativních věcí ty pozitivní. Hledat i v těch negativních věcech něco aspoň trošku dobrýho. A nebo to odfil, nebo, ano. Nebo to odfiltrovat a nějak to od sebe prostě můj dědeček a ty, dej mu pán Bůh věčnou slávu. Můj dědeček byl, si myslím, takový úplně obyčejný chlap, který začínal jako pohůnek, který prostě žil obyčejným životem a hrozně se nadřel. A ten na to měl lakonický, na takový to, co na nás útočí, ty zprávy. On říkal vždycky, politika je svině. On byl z Moravy a tím si to prostě rozumíš. My se moc do toho necháváme vtahovat a necháváme se tím prostě jako obluzovat. A, přesně. A ty starý lidi věděli, jak reagovat na různé výzvy, která ta doba sebou nesla a možná líp než my, protože nebyli tak masírovaný vším možným. Pojďme teďka na písničku. Dáme si písničku, ta se líbí Máře, to můžu říct, ve dvou. A kdo z vás si objedná tohle CDčko, tak bude mít šanci vyhrát jej zadarmo. Je tam podpis Máry, bude tam i můj. Pojďme na písničku ve dvou. Svítání máš na řasách a hvězdy jdou spát. Já polibků tvých snad se nedočkám. Dál chci tě v každém ránu vítat, služby mám tě rád. A slíbat každou tvoji slzu v trable nesnází. A s životem se prát ve dvou se dá. A žít dál náš sen a nenechat se drtit tíhou dnů, to vážně ve dvou jen se dá zkoumat. Mít živou vodou ve dne zlý a hladit kůži tvou, já a žít chci život tvůj a navždy dýchat vůni tvou a neztratit tě nikdy srdce mé. A s životem se prát ve dvou se dá a žít dál náš sen. Nenechat se trtit tíhou dnů, to vážně ve dvou jen se dá lásko má. Žádný problém trafle nebudou jen tvé. Já
vždycky budu po boku ti stát. A tvůj srdeční rytmus bude na pořád i můj. A žádná